teda. Vypadá to, že se dnes někdo proletí balónem. Ahoj, kamarádi. Kdo pak má to štěstí? Že by ty, malý Franku, dostal si to jako dárek k narozeninám. A Charlie se taky přišel podívat. Táta říká, že je na čase si vlézt do koše, malý Franku. Máš pravdu, Franku. Musíme ten koš nějak udržet, aby vzlétnutí bylo bezpečné. Ale jak? To je moc dobrý nápad. Malý Charlie použije svůj hák. Vypadá to, že jsme připravení na start. Malý Charlie, couvni si trošku. Ale ne, protrhl jsi hákem balón. Byla to nehoda, malý Franku. Charlie mu je to moc líto a zavolá na pomoc supernákladňák. Hej, Karle, mohl by ses proměnit v horkovzdušný balón? Pokud ano, uděláš radost jednomu malému oslavenci. Super. V jakém kontejneru máme horkovzdušný balón, Karle? Pokud nevíš, podívej se nejdřív do počítače. Wow, ty máš teda široký výběr. Určitě tam bude i balón. Tady je. Hádám, že nepojedeme, ale rovnou poletíme. Připravený vzlétnout? Výš a ještě výš. Máš pravdu. Auta ve městě aut vypadají ze zhora jako mravenečci. Podívej, a tady na tom poli čeká Frank. Musíme slétnout dolů. Pořád nevidíte supernákladňáka? Možná se díváte špatným směrem. Přemýšlejte, kdyby z vás byl horkovzdušný balón, přijeli byste po silnici? Přesně tak, přiletěli byste. Vypadá to, že se přece jen proletíš balónem, malý Franku. Máš pravdu, koš je dostatečně velký pro obě autíčka. Počkejte chvilku, autíčka. Musí to schválit supernákladňák. Myslíš, že uvezeš malého Franka i Charlieho? Výborně, honem dovnitř, děti.
Ale ne, koš je pro vás moc vysoko. Zapomněli si, že táta má vždycky žebřík. Dobrá práce, Franku. OK. Jdeme na věc. Tomu říkám krásný narozeninový dárek. Frank vzkazuje, že jsi nejlepší táta ze všech. A ty jsi taky skvělý supernákladňáku. Díky, že jsi nás zachránil. Užijte si výlet, kamarádi. A všechno nejlepší, malý Franku. Transformák Karel. Mete. Tohle závodní auto jede až moc rychle. Měli bychom ho chytit dřív, než dojde k nějaké nehodě. Je, Mete, co se stalo? Proč pak si zastavil? To je teda špatné načasování na to, aby ti došel dech. Hlavu vzhůru. Mám jeden nápad. Zavoláme transformáka Karla. Ten už tě zvládne na jeden den nahradit. Policejní auto Met potřebuje chytit jednoho piráta silnic. Pomůžeš mu? Výborně, tak jdeme na to. Tak, v jaké vozidlo se chceš proměnit? Policejní auto, jak jinak. Tak a je čas na přeměnu Karla. Perfektní, jsi připraven. A teď jdeme na to. Chytíme toho piráta. Kam pak se ale poděl? Naposledy jsme ho viděli na dálnici. Podíváme se tam. Perfektní, teď jsme na dálnici. Je na čase si ho odchytit. Tamhle, podívej, vidíš ho? Je to tamhle to auto. Musíme ho dohonit. Hej, zastav! Jedeš příliš rychle. Karle, to auto nás vůbec neposlouchá. Budeme ho muset předjet a donutit zastavit. Perfektní, Karle, přidej ještě trochu.
pojďme ho předjet. Paráda. Ej, perfektní práce, Karle. Musíme říct Metovi, že už to máme všechno pod kontrolou. Díky moc za tvoji pomoc. Měj se, Karle, a brzy zase na viděnou. Ahoj, Tysone. Vypadá to, že máš dneska plné ruce práce. Musíš natankovat všechna auta, aby měla dost benzínu na závod. Jej, Damane, Tysone. Ty z toho musíš být ve stresu. Všechna auta chtějí co nejrychleji natankovat, aby mohla zpátky na závodní dráhu. Ale ty už to rychleji nedokážeš. Možná bychom měli zavolat na pomoc supernákladňáka. Tyson potřebuje tvoji pomoc v supernákladňáku. To jsem zvědavá, v jaké auto se proměníš. Paráda. Vypadáš úplně jinak. Je z tebe supertanker. Tak a vzhůru za Tysonem. Supernákladňák je tu, Tysone. Teda, vidíš to? Jenom jsi dorazil, Karle, a všichni už jsou v klidu. Dobrý nápad. Seřaďte se do dvou řad. Tak to půjde nejrychleji. Jde vám to moc dobře, kluci. Fronta se rychle hýbe. Co pak se děje? Tysone, vypadá to, že se ti ucpala hadice. Super nákladňáku. Budeš se muset postarat i o Tysonovu řadu. Zvládneš obě najednou? Tak to je paráda. Poslední dva.
A je to. Tajsne, byl to moc dobrý nápad zavolat super nákladňáka. A tady je Tom, Tajsne. Možná by ti mohlo pomoci opravit tu hadici. Díky za pomoc super nákladňáku. Na viděnou zase příště, kamarádi. To je vzrušující. Vypadá to, že fotbalový tým města Out trénuje na důležitý zápas. Ahoj, Katie. Ahoj, Péťo. Zkoušíte střílet do branky? Ale ne, letí přímo k policejní stanici. Med z toho nebude mít radost. Ach jo, med říká, že pokud rozbijete další okna, vyloučí vás ze zápasu. Jerry má pravdu, říká, že musíte trénovat. Dobrý nápad, Péťo, třeba nám pomůže super nákladák. Ahoj, Karle. Fotbalový tým má potíže. Potřebovali by nějakou pevnou síť, aby mohli trénovat střely do branky. Napadá tě něco? Obří síť? Perfektní. Parádní proměna Spider nákladňáku. Hej, kamarádi, podívejte, kdo tu je. Chceš vědět, kam umístit tu síť? Tady, prosím, aby ochránila policejní stanici. To je teda cool. Wow, tohle neprotrhne žádná střela. Díky super nákladňáku. Připravení trénovat góly? Katie míří na branku. A skóruje. Bez rozbitého okna. Teď je na řadě Jerry. A
taky skóruje. Teď ty, Péťo. Neboj se, tahle síť vydrží všechno. A Petit Manda? Je, moc krásný gól. Jde vám to moc dobře. Zápas bez problémů určitě vyhrajete. Užijte si trénink všichni a na viděnou zase příště.